Skywars, Egg Wars nebo Bed Wars. Jedny z nejhranějších her na Minecraft serverech. Hraju Minecraft už nějaký ten pátek, ale ani jednou jsem tady ty hry nehrál. Takže některé z nich v tomhle videu zkusím a poprvé si je zahraju. Jdem na to. OK, a začínáme na minihře, která se jmenuje Pillars of Fortune. Tahle hra je jednoduchá, dostáváte každé 3 sekundy nějaký random blok a může to být i věc, třeba jako chleba nebo meč. Tímhle... co to? Pane bože! No ne, já nevidím, to je Warden, že jo? Jestli nic nevidíte, tak nebojte, já taky ne. Rychle nahoru, oni tady spadli nějací hráči. Ten má někdo elitru a byl střelný shulkerem, který by mě taky mohl střelit. To si děláš srandu. Tak to už budu dát, kámo. O můj bože. Ne! To, že hraju tady ty hry poprvé, taky znamená to, že hraju poprvé vůbec PvPčko. Týpek se rozhodl jako život za život, nebo zub za zub, nebo... No nic, tak jdem další. Myslím, že ta první hra nebyla tak špatná, jako na to, že poprvé jsem zapl PvPčko. Potichu. Ne! PvPčko! Jo! Čistý skill. Je, že nám vyprchává čas. Další týpek. A jsme 2, takže to je ten poslední týpek, který tady vůbec je. OK, ale máme 6 sekund, takže to nestíháme. Bohužel. Velká škoda. Škoda, že jsme spadli dolů, jako, ale to jak jsem spadl samozřejmě cíleně do té liány, tak to bylo cool. Ty nejdůležitější věci jsou vyhazovat to, co nepotřebuju. OK, tam jsou 2. O můj bože. Tam, on má štěstí. Kámo. To si děláš srandu. O, mám to slimebok. OK, bro, OK. Po tomhle videu se pojďte na můj první Minecraft parkour. Protože teď hrál velkou roli. Teď tady je fakt jakože void hned, jakoby. Jakoby spadneš, rovná se jako vyloženě smrt. Asi ani nemáš skoro šanci se zachránit. Hleda, že bys byl gloomer. Bro si hodně myslel. OK, nice. Let's go! Win asi na 5. hru, nebo 6. možná. Nevím, jako za mě, na to, že moje první PvPčko, to není vůbec špatný, jako. OK, jako druhou hru tady máme Skywars. Taky docela dost známá hra, ale tady už to bude o hodně víc o fajcení. Kámo, on měl diamond match! Nice, padl. No každopádně já už bych měl jít na ten střed, jako. Což už tady je to tady, jo, je to tady postavené. On má docela dobrý loot. Jo! OK, já se divím, že mě nešel pushovat. Kámo! Okay, on už je na středu. Což... já jdu taky. Na střed. On už tady určitě nevybral to ještě. Tak ještě 5 hráčů. Ok, oni se tady fajtí. Takže a to vyhraje kdokoliv. Kamo. Dobré, tak to je ten parkour, hoši. 3, 2, 1 a jdem na to. Předtím jsem měl docela dobrý loot, takže
Jako dobrý, asi tomu nemůžem říct. Asi tomu nemůžem říct ani špatný, ne? Okay, já se budu muset dostávat až tam, což... Neříkejte dvakrát. Já to úplně na pohodičku dám. Wow. Okay, oni už tam vmíchali 3. Aha, tak to byl nejlepší PvPčka, kterou jsem kdy viděl, kámo. Ten mi dal takovej, kámo, úplně, on mi dal úplně výsměch. OK, nádherná mapa desert, tak telepouštní. A my snad už se nám podaří urvat to sladké a krásné vítězství. Hezky. OK, jeden dead. To ti je... Jak může prostě postavit... Ticho, ona neví. Kámo, pane bože! Jsem nejlepší hoši, jsem nejlepší, nemusíte mi tleskat, OK, jdem na další hru, easy peasy. OK lidi, máme tady poslední hru, Bed Wars Sola. 4 na 4 lidi. Jdem na to. Takže musím oběstavit svůj postel. Musíme to... Ne. To bude rychlá hra. On měl totiž meč už. A já neměl nic. Ale tak to je moje chyba. Jak si to zařídím, tak je to máte, víte jak. OK, hned si koupím tady ten. Armor si můžeme koupit. Můžeme si koupit tenhle, tak si ho koupíme. Tady máme dia. Nice. OK, hele, počkej, tak když Blue nemá postel, Yellow tady není, tak tak musíme jít na Purple, ne? OK, už je tady jen red, doslova. Už je tady jen doslova red. No, GG, počkat, no, tak to je GG, ale asi. Počkej, ne, to není GG. Jsem přece Gloomer, no. Už jednou jsem s ním fight vyhrál. Bylo to jednou a určitě ne naposled. Dobré, tak to OK, to bylo docela jakože známý play, ale GG, no. Nevadí, hele, i Mr. Ty se někdy utkne. Máme ještě hodně času a pokusu a všeho, takže jdeme na to. Okay, už je tady jenom Yellow. On nic nemá. On nemá ani oběstanou postel. Že to by měl být ven, ne? Než se mě nezhodí, tak by to měl být ven. OK, on se bude asi pokoušet shodit, předpokládám, no jasný. Což mu vyšlo. On to zase vyběhne, no jasný. On to vyběhne, ale já už mu na to neskočím, hochu. OK, hele, cením taktiku. A teď už ti to nevíde. Teď už ti to, kámo, nevíde. Takže easy win! No nic lidi. Tohle je asi tady to videa vše. Doufám, že se na teď video. Můžete nechat like, odběr, můžete vědět a tohle je vše. Podívejte se na další videa z Minecraftu, anebo taky Robloxu, protože natáčím Roblox a dejte hlavně like a odběr. Protože mi to neskutečně podpoří. Mějte se a ahojte.